Zdravíc lidi, já vás vítám u další komentovaného replaye. Tentokrát to bude se strojem SU-12254. Um, já si řeknete, proč s tímhle tankem. Uh, je to proto, že v pc 5.4, který byl vydaný na live server 10. října 2018, byl dneska, tak se z tohohle stroje stal stroj s největším poškozením za minutu ze hry. Z alfou 420 uh, nabíjíte 59 sekundy, to znamená, máte přes 4200 základní DPM, -ko, s adrenalinem, potom na těch 15 nebo 18 sekund záleží na tom, jak dlouho ten adrenalin máte. Je vaše DPM -ko 5478 a pokud máte ještě adrenalin rush, tak je to kolem 5700. A já jsem si ten stroj koupil, že s ním budu pár dní drandit, protože by to mohla být docela sranda využívat tohle brutální DPM. -ko. No a zahrál jsem tuhle bitvu. Bitva na mapě. Hmm, pouštní písky, nejspíš, nejspíš to jsou pouštní písky. V krásném devítkovém matchmakingu, kde mám proti sobě jenom dvě devítky. A to je se a to je 95. Jsou to docela nepříjemné tanky. Jakož tenhle stroj nedisponuje moc velkým pancířem, v podstatě je jediný místo, který dokáže ocinkat, tak je mantlet. A pak, když se mrcasíte, tak díky těm úhlům na kraji superstruktury dokážete někdy haluzem něco ocinkat. Každopádně hlavní výhody tohoto stroje je brutální kamobonus, výborný dělo, s velmi dobrou penetrací, 340 na hitu, 258 na AP, právě brutální DPM, vidíte 5,2 sekund reload a velkou maximálkou. Ještě jedna nevýhoda toho stroje je velmi, velmi špatný dohled, ale stačí, když máte jedno spotera a jste Tak dal jsem se tady na kole, zkusil jsem hnedka pár blindshotů, protože tenhle stroj má docela dost kousku munice a i při takovéhle bitvě, kde jsem opravdu kde o damage nebyla nouze, tak mi náboje e, nechyběly. Začaly docházet, ale nechyběly, takže jsem si mohl dovolit, jsem poslal hnedka tři rány. E, vidíte, že jeden hráč z našeho i z nepřátelského týmu založil fail pletunu, to znamená k osmičce si dal sedmičku, takže my máme SU 100 M1. Což není takový problém, protože SU 100 M1 má to povíděl, tak na sedmičce má 330 mm penetrace na heatu. O, ovšem tady tygr je docela potrava. Obláště pro mě, když ho mám na čtyři rány, to znamená nějaký 18 sekund je dole. Takže dal jsem mu ránu, počkal jsem se až vyjede, dal jsem mu ránu. teď jsem poslal druhou. No a, a Tiger už dohrává. Já jsem zkoušel ještě jednu, bohužel, bohužel my mi nevyšel odměr děla. A, ale každopádně tady jsem se trošičku popojil, zavrtil se a Tigra jsem dokonal. Takže hnedka První kill. O, tady je Kennyx Tiger, který mě probil. Probil mě sem do toho. Sem do toho Komendru, taková semka. Já jsem ho teda dvakrát netrefil, což je trochu škoda. Teďka jsem mu plát složit na vrchní plát. Myslím si, že on mi dá další ránu. Jo, takže ten Kennyx Tiger mi dal tady. Pokud se nepletu, dvě rány a což není vůbec dobře. Takže já jsem si řekl, že se s ním už teďka opravdu přetřelat nechci a půjdu si vyřídit tady tu 34 dvojku. A mám ráno e, docela velký podprůměr, 355 je o 65 méně, než máte dávat. Nevadí. Ovšem další rána 471 mi to krásně vykompenzovalo. E, no, teďka dám ty... Budu ty jenom prostě střídat teďka tu 34 dvojku. Já vidím, že má 122 mm dílo, který nabíjí docela dlouho. E, si mě tady bouncnul, protože jsem píknul na uhlovaným předním plátem a jsem bohužel netrefil, což byla velká škoda. Ale teďka jsem si řekl, že už, že musím, Jakož mám velmi pohyblivý tank, takže musím nějakým způsobem vypnout tu 34 dvojku. Tady jsem měl štěstí, že ten neměl dostatečnou reakce. ta 34 dvojka nějak jako nehraje nebo něco. Zkoušel jsem tady ráno přes to Kenix Tigra, teda na to Kenix Tigra přes ty překážky bohužel to nevyšlo. No a teďka nám teda umírá tank, já zabijím uh, 34 dvojku a co nevidět, uh, tak bude skóre 1 proti 4 a tento čas nastává právě teď. Takže já nyní čelím proti Kenex na ránu, proti Glacialovi na dvě, proti plný T49 a proti T95, která má 13 HPček. Uh, ukážu vám, jak jsem si uh, s tím tuto bitvu poradil. Tak, jakož mám brutální rychlost střelby, tak stihnu zabít toho Kensingtonera, nebo jsem si to myslel, bohužel jsem mu dal velikej Laurel 358, takže jsem za to bohužel schytal ještě jednu ránu. Tady měl být mrtvý. A teďka na mě jede T49 a ten glaciál. Takže já dám ránu tady T49, nebo jsem si to myslel, bohužel jsem zakrtkoval, což byla velká škoda. Uh, a tady na mě dal ten glaciál. On netrefil a já díky adrenalinu jsem nabíl 49 sekundy. To znamená, že jsem byl schopný ho zabít. 4200 damage. No zbývá proti mě ještě plná ta 49 a ta T95. -ka. T49 -ka na mě najela, ale protože má derpový dělo, tak mě předu hítem neprobije a hečkem mě pravděpodobně nezabije. Takže já jsem začal normálně AP, nechtěl jsem riskovat to hečko. Tady mi dáme myslím jenom pás, jo, tady mi dá pás a hečkem si ho dorazím. Takže T49 šla krásně na tři rány. No a teďka. Máme proti sobě T95, což je velmi pomalý tank, ale dobře opancerovaný, který má 13 HPček. Já mám velmi rychlej tank s velmi dobrou penetrací, takže co, co se týče penetrace nebude problém. Nicméně mám 444 HPček. On jestli má to povídělo, tak má alfu 640. To znamená, teďka v tuhle situaci v téhle situaci, v tuhle chvíli, to musím zahrát tak, že on mě nesmí trefit. Ideálně si ho najít někde na zadek a díky brutálnímu poškození za minutu ho zabít dřív, než se stihne otočit nebo se ho nějak outplaynout. Mám ještě dvě minuty, to znamená to docela hodně času. Teďka si ho nějakým záhadným způsobem spotnu a to znamená, že já vím, kde je. Teď jsem teda se zkoušel ptát nepřátelského týmu, kde je ta 9.5. Někdy, jak jsou Nepřátelé frustrovaní, tak vám to napíšou. Jsem to nikdo nenapsal, ale nebyla to ani potřeba, jelikož jsem tu t 95 našel. No a teďka, uh, jsem si řekl. Jel takhle tímhle směrem, jel jakoby doleva. To znamená, já pojedu na mid a dou, budu doufat, že se ho odchytnu uh, ze zadu. To znamená, že jedu na mid a budu doufat, že ho potkám zády ke mně a budu si ho moct uh, rozebrat. No, co se nestane, T95 tady je, ale otáčí se. Ale podle děla, nevím, jestli to uvidíte, nebo nevím, jestli to poznáte, ale T95, nebo uh, děla tanků se dejí velmi dobře poznat podle ústěvé brzdy, nebo podle toho, jak, jak to dělo vypadá. A protože vím, že tohle není velký 155 mm dílo, vím, že to je jenom 120. A jelikož má uh, nyní už jenom 901 HP, ček, tak vím, že i kdyby mě, Netroval, tak mě s největší pravděpodobností nezabije na ránu. A než on nabije, tak já ho stihnu zabít. To, ale s tím, že on mě teďka ještě ocinkal, nabím adrenalin, 4,9 uh, reload, a tady se klidně můžu nechat trefit. To už mi může být úplně jedno. On by ještě velký low roll, nebo to byl možná gold. A touhle ranou se ho dorážím, uh, vyhrávám v situaci 1v4 s krásným nástřelem 6812 damage. Uh, s půlovou medailí, protože 6 kg. Takže krásná bitva. Uh, nevím, jestli jste se všimli těch nábojů, opravdu docházeli, ale um, trošku škoda, že to nebyla 7000 bitva. měl by to takový ten, ten, vibe, ale je každopádně úplně ukázková bitva s tímto strojem, jak moc je OP. Uh, pravděpodobně na ten stroj bude recenze. Ano, jestli budu mít nějaký replay, tak uh, na ten stroj udělám recenzi. A doporučuju, uh, jestli chcete strojku tak určitě přetrpěte SU-100M1 a SU-101 a tady vítka desítka budou, to bude prostě vysvobození. m high kalibr, půlovka, kolobanovka. Tadyhle je legendární medaile za killy a za damage samozřejmě, 6812 killů. To 6812 kg, to by bylo hodně. 6812 damage, 6 kg, 1679 damage, uh, hrál jsem v podstatě úplně sám. Co se týče efektivity střelby, 28 ran jsem vystřelil, 21 trefil, 20 penetroval, takže ta efektivita střelby nebyla vůbec nějak skvělá. 0 uh, nula spotting damage i tracking damage, takže čistě tato bitva byla jenom o nastřílení a tady ještě medaile. Takže tak, takže já doufám, že se vám tato bitva líbila, uh, pokud ano, můžete video ohnutit lajkem, můžete taky odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby a opravdu do, tento stroj vřel doporučuju, protože je to stroj, který v DPMku překonává i tortoise, i jachtigra, i vaše strojku, a je to neskutečná bestie. Tak jo, děkuji moc za sledování, já jsem Xero, mějte se moc hezky a ahoj.